Mám to, mám to. Easy fix. Další. Tak, pojď sem, jo? Tak, máš jo? Jo, máme hotovo. Máš to, skvělý. Tak je ten koběž tady. Jo. Ukaž mi lístek. Jinak jsme v Letňanech a je tady nějaký Lego svět. Dobře. To je správně. Jinak se to jmenuje kostkování a všude tady jsou Lego záležitosti. Tak, budeš dát pavouky nebo přihličky? Pavouky. Tak 7 pavouků. A pro tebe mám úkol najít 3 tyhličky. Takovýhle malý. Takovýhle jsou tady na každý stanoviště fronty. Každý úkol je jednoduchoučkej, jde o to, aby to dítě dokázalo splnit, takže nedělej nic složitýho. A vítězstvím je snad nějaké malé Lego nebo něco takového. Luky, ty házíš, ne? Pojď trojku. Děkujem. No a tadyhle, no to je ano, to je čarodějky z Istviku, tady máme. Je, máš plešku na tadyhle máme, no, SpongeBoba i s Planktonem, tadyhle to je ten šašek ze Saw z filmu. Tady je gaučová scéna Simpsonový. Jak vypadá v postele, pár ve škole, komiksový obchod, ordinace doktora Dlahy, music shop, Billyho útěk. Tadyhle máme Selma a Petty. Tadyhle máme Homera v práci. Krustyho show, kanceláře Mara Bernse, Selma a Petty udělování licencí a tady máme Lektorius, obchod pro leváky. Simpsonovi! Tady jsem tady! To je optický klam, z jedné strany žlutý na černém, z druhé černý na žlutém pozadí. Tadyhle teď filmu Krasohled. Což není tak jednoduchý, ale je vidět, že se tam ty tvary měnějí. Jsou to malý Lego kousky vozený do krasohledu dovnitř. Další součást Lego Hubelino, to je nějaký Lego pro malý.
tadyhle máme další nějaké taková místa lega. No a tady to je konec té akce, bylo takový rychlý, ale děti se tady zabavili, měli tady i hrací koutek a pak ty výjevy z těch filmů, pak tady dokonce hádali takový skupinky kostiček, z jakého to filmu nebo z jaké to pohádky, pouze podle barev a podle počtu, takže to bylo docela zábavný odpoledne. Sice rychlý, ale zábavný.